Vážení cestující, osobní vlak číslo 4447 linky S41 společnosti České dráhy ze směru Ivančice, pravidelný příjezd v 11 hodin 36 minut přijede k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Radostice, Střelice, Střelice Dolní, Brno Horní Heřpice a Brno Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 11 hodin 37 minut. Upozorňujeme cestující, že zastávku Troubsko tento vlak projíždí. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 24560 společnosti České dráhy. Thank you.